Ahoj, ahoj a pojďte s námi vyrazit na další šumavský výlet. Tentokrát jsme zakotvili na Kvildě a vyrazili na Bučinu. No a já jsem poprvé vyzkoušela tady tu boží flísku. Trasa začala tady těmi krásnými panoramaty na teplou Vltavu a okolní louky. Sluníčko krásně svítilo, ticho, klid, no co víc si přát. Na Kvildsku je místy ještě sníh, ale většina už je roztátá, takže na běžkách tu už nepochodíte. Okruh na Bučinu vedl nejprve po modré turistické trase se zastávkou u pramene Vltavy, který vidíte přesně tady. U pramene Vltavy je i dost místa na sezení, takže my jsme si tam dali takhle svačinku a potom jsme pokračovali dál směrem na Bučinu. Chvíli tedy ještě po modré turistické trase a na dalším rozcestníku jsme se napojili na červenou. Vyfunili jsme si to do kopečka a potom už začaly takovéhle hezké výhledy. To jsem testovala svůj nový telefon a jeho viditelnost poměrně dobrá. Alpy jsme viděli pouhým okem, což se právě na Bučině stává docela často. Tady už jsme u hotelu Alpská vyhlídka, proč asi, u kterého se nachází i takové muzeum železné opony. Protože přesně v těchto místech kdysi stávala. Z Bučiny jsme se šli kouknout ještě na bývalou mlýnskou mýtinu. Kolem vede i naučná stezka směrem na Chaloupky, Furlík a pak zpátky na Bučinu. Tady ty lokality bývalých obcí jsou pro mě taková srdcovka, takže jo, doporučuji se tam projít. A co taky doporučuji je ochutnat tady tu Oreo kolu, protože je poměrně zajímavá. No, naučná stezka Národní park nás potom vyplivla zpátky na Bučině, akorát trošku výš a odtud my jsme se potom do Kvildy vrátili po bučinské cestě. A to už je pro dnešek všechno, mějte se moc krásně, pro další turistické tipy mě určitě nezapomeňte sledovat a ahoj!